Dobrý večer, vážení diváci, já vás tady vítám u dnešního vydání pořadu Přísně tajné na vašem oblíbeném kanálu Xaver Live. Musím na začátek říct, že na úvod říct, že jsem tady dneska na záskok. Původně jste tady všichni nepochybně čekali pana doktora Pikoru, na kterého vycházela řada a který byl i avizován, ale bohužel na poslední chvíli byl odvolán dneska na dalekou cestu mezi normální lidi do Ostravy, daleko, jak jsem napsal v avízu někde, že pryč od ufňukané kavárny na konferenci Colors of Finance, která tam začíná zítra, ale bohužel doktor Pikora, který původně myslel, že to dneska zvládne, tak ho s celou partou, kde pracují ve své poradenské společnosti, tak je tam odveleli už dnes. Proto mě požádal, jestli bych ho tady nezastoupil, i když vlastně já jsem se měl tady objevit až zítra. Teda zítra, příští týden. Až příští týden. Takže proto je to na poslední chvíli, proto dneska taky to zkusíme udělat nějak v takovým lehčím režimu. Před dvěma týdny jsem tady měl mnoho témat dohromady, ten stream byl tříhodinový, takže to dneska snad nehrozí, takže dneska to uvidíme. Probereme několik zajímavých témat. Tím, že tady vy jste všichni dneska čekali pana doktora Pikoru, takže on má svoje specifické publikum těch vnímavých, lepších jako lidí, které zajímají ta národohospodářská témata, tak proto já se pokusím vás nesklamat a pokusím se alespoň vzdáleně přiblížit tomu, co obvykle, o čem tady obvykle mluví pan doktor Pikora, tedy o ekonomických tématech. Snad to vyjde, snad to nebude tak hrozné, když tak, pokud by se mi to nepodařilo, tak já věřím tomu, že nepochybně on veškeré moje dnešní přešlapy a nepravdy a dezinformace, že uvede na pravou míru příští týden, takže doktor Pikora zde příští týden. Tak do úvodu rád bych ještě vás na poslední chvíli ještě pozval v pátek tento týden, v pátek 6. října jedeme Přísně tajné na cestu společně právě s doktorem Pikorou, pokud přežije výlet do Ostravy, a společně s Filipem Turkem jedeme do Litvínova, takže v pátek se na vás moc těšíme v litvínovské Citadele. A taky jsem dostal informaci, že 24. listopadu zavítáme podobně tam, jak to teďka osondovává doktor Pikora, tak 24. listopadu, ti z vás, kdo nás chtějí takto potkat naživo, tak se potkáme v Dolním Benešově v místě, které se jmenuje Kravín. Takže Kravín je to mezi Ostravou a Opavou, čili Stanjurovo. O tom dneska taky ale budeme mluvit o Stanjurovi. Takže tolik avízo, v pátek se těšíme do Litvínova, 24. listopadu. Už teď je jasné, že za námi můžete přijít ve stejné trojici na Opavsko, do Dolního Benešova, do Kravína. Tak, protože tady máme dneska, předpokládám, ekonomičtější publikum, takže i jsem si pro vás připravil nějaké dárečky, abych důstojně zastoupil pana doktora Pikoru. Musím začít tím, že tento a minulý týden se nese ve znamení dvou takových smutných zpráv, velmi smutných zpráv, které se dotkly toho ekonomického světa, ale i našeho světa blízkého Institutu Václava Klause a tady té ekonomické vlastně školy nebo ekonomické architektonické skupiny lidí, kteří se zasloužili o to, že se dneska a že jsme se měli vlastně vždycky v porovnání s těmi okolními zeměmi po pádu komunismu nejlépe. Dneska, podívejme se, dneska byla zpráva, že zemřel doktor Salzmann. Ano, bývalý senátor, ale hlavně ředitel první generální ředitel komerční banky, jmenovaný ministrem financí Václavem Klausem. Dneska zemřel v úctyhodném věku 94 let. Zítra, kupte si zítra
Lidové noviny, protože Václav Klaus, když to ráno zjistil, tak protože je to jeden z lidí, se kterými on se zná opravdu desítky let, jako třeba 60 nebo tak, a má s ním spoustu společného, tak napsal moc hezký takový nekrolog, takový článeček o doktoru Salzmanovi pro Lidové noviny, který bude tam zítra otištěn. Když jsme byli spolu dneska na obědě, tak mě líčil historku, jak někdy na počátku roku 1968, právě po té, co začal publikovat první nějaké své články v tisku ekonomické, tak mu doktor Salzman volal a říká, mně se ty vaše články, co píšete o financích, hrozně líbí a já mám na starosti v té státní bance, mám na starosti všechny ty pobočky a všechny ty regionální bankéře, tak já bych hrozně stál o to, abyste jim jako přednášel na nějaký naší výjezdový akci, takže ho tak jako Václav Klaus byl potěšen, že mu volá jakýsi doktor Salzman a říkal, on pro mě přijel, bydlel jsem na Tylově náměstí, on si vzal v bance 603 Tatru, takovou tu kulatou hezkou, a říká, to byl poprvý v životě, co jsem měl tady jako v tomhle autě. Takže to byl jejich první kontakt v roce 68 s doktorem Salzmanem. Takže budiš mu země lehká, dneska zemřel v úctyhodném věku 94 let. Minulý týden měl pohřeb, to je ta druhá smutná zpráva, profesor Kamil Janáček, taky se můžeme podívat. Významný člověk, velmi blízký tady tomu našemu světu. Byl také spojován s Komerční bankou, protože působil dlouhá léta jako hlavní ekonom v Komerční bance. Minulý týden proběhlo poslední rozloučení, zemřel ve věku 80 let, velmi náhle. Ještě si vybavuju, jsme v úterý seděli na poradě a i doktor Strejček odbíhá, říká, volá mi Kamil Janáček, omlouvám se, musím to vyřídit. No a ve středu ráno nás zasáhla zpráva, že už se neprobudil. Takže to byl Kamil Janáček, byl to výborný spolupracovník nejenom Václava Klause, ale institutu Václava Klause. Často jsme se potkávali, často pro nás psal různé texty. V minulosti působil jako náměstek na ministerstvu práce, kdy Václav Klaus v 90. letech tak nějak ho ukecal, protože si říkal, že by ten ministr práce, který té ekonomice moc nerozuměl, měl mít vedle sebe nějakého ekonomického náměstka a tak dále. Později byl členem centrální banky a byl to velký teoretik a velký odborník na centrální bankovnictví. Zanechal za sebou po sobě spoustu studentů, mnoho českých ekonomů, nebo téměř všichni čeští ekonomové, kteří se realizují a které my známe z toho ekonomického prostředí a z toho prostoru, tak určitě všichni ho znají. Mnoho z nich bylo jeho studenty. Byl to vynikající teoretik, ale dokázal tu teorii přenášet i do praxe právě v té Komerční bance. Takže nezbývá nám, než se těšit na to, že naše další spolupráce s jménem Janáčková tu spolupráci ponese jeho manželka Kamilova, paní Stanislava Janáčková, která je rovněž špičkovou ekonomkou, možná, řekl bych, no ne možná, ale nepochybně, asi nejlepší českou současnou ekonomkou. Manželka právě Kamila Janáčka. Stanislava Janáčková, no a právě já jsem s ohledem na památku Kamila Janáčka pro ty z vás, kteří jste tady čekali spíše ekonomičtější povídání, tak jsem si připravil tady dárečky, čili pro nejštědřejšího donátora dnešního večera. Kniha, kterou jsme vydali profesora Janáčka Kamila, vydali jsme knihu Jsou centrální banky za zenitem své slávy, čili kniha o centrálních bankách. Zároveň jsem pan profesor Janáček napsal několik, nebo často psal a publikoval společně se svojí manželkou Stanislavou Janáčkovou, takže Na bojišti evropské integrace, nevím, jestli to jde vidět, kniha, kterou napsali oni dva dohromady před několika lety. Je to tak, jak by člověk od našeho okruhu lidí čekal,
Je to trošku euroskeptická literatura, ale psaná špičkovými českými ekonomy. Další kniha, kterou napsali společně pan profesor Janáček a Stanislava Janáčková, Ekonomický úpadek Evropy. Můžete si počíst. Je to také už několikrát stará kniha, kterou vydal Institut Václava Klause asi před 6 lety. Takže tady je vysvětleno tehdy, co nás čeká. Můžete si pak ověřit, jak to dopadlo. Aby toho nebylo málo, protože tady ta kniha, ta hlavní kniha profesora Janáčka, kterou jsme vydali Centrální banky, tak nám došla, a teď opravdu já nevím, jak to dělali, jestli to udělali na schvál, ale v jeden podobný stejný moment jsme dostali tuto knihu od pana profesora Janáčka a tuto knihu od Stanislavy Janáčkové. Já nevím, jestli to doma každý ve svém pokoji psali, ale sešlo se nám to obojí. Dokonce tehdy jsme uvažovali i nad tím, že by ta knížka vyšla jako dvojitá, že by z jedné strany byla modrá, jako chlapečci, to znamená Kamil Janáček, a z druhé strany červená Stanislava Janáčková, Obchodní války a pozice České republiky tady v těchto válkách, což se týká zejména ekonomického fungování ve světle obchodních válek mezi Čínou a USA. Pokud někoho tady toto téma zajímá, doporučuji tady tuhle knihu. Někdo z vás si dneska tady dostane taky. Čili vzal jsem Kamila Janáčka, knihy, které napsali spolu, ale aby toho bylo více, tak jsem vzal i knihy, které jsme vydali paní Janáčkové. Takže manželce, aby nežárlila. Jo? Čili Lesk a bída měnové politiky, starší kniha od Stanislavy Janáčkové. A pozor, kniha z roku 2014, nebo brožurka, já nevím, jestli se vůbec dá dostat, jo. Tak peripetie české ekonomiky a měny aneb, nedejme si vnutit euro. Pokud někdo hledáte vážné argumenty, proč ne euro, tak tady z pera paní Slávky Janáčkové, manželky profesora Kamila Janáčka, tato kniha. Takže toto dneska dostane nejštědřejší donátor. Všechny tady ty knihy, tady ty publikace, myslím si, že se dají i objednat ještě na stránkách Institutu Václava Klause. Jako exkluzivní dáreček, když se bavíme dneska a budeme se bavit o rozpočtu trošku, budeme se bavit o ekonomice a o makroekonomii a o národohospodářství, našel jsem si knížku, která už určitě se nikde sehnat nedá, možná někde v antikvariátech. A to je opravdu taková půvabná věc. Je to sborník dnes již neexistujícího Centra pro ekonomiku a politiku, který vyšel v roce 2012 a pojednává o strukturálním schodku rozpočtu. Ale to je to sborník zajímavých, velmi zajímavých textů od ještě zajímavějších lidí. Tak jenom pro představu, abyste viděli, s kým Institut Václava Klause, neboli ještě jeho předchůdce, Centrum pro ekonomiku a politiku, které založil Václav Klaus, spolupracovalo, tak je tady samozřejmě Stanislava Janáčková, je tady text Jana Skopečka, Martina Slaného, což je dnes hlavní ekonom společnosti DRFG, profesora Vladimíra Tomšíka, Evy Zamrazilové, která je dneska viceguvernérkou Centrální banky, Pavla Řežábka, který byl Centrální bance, Ladislava Minčiče, Jiřího Rusnoka, Pavla Kohouta, Petra Macha, Davida Marka, Tomáše Břicháčka, Aleše Michla, Lukáše Kovandy, Tomáše Munziho a Lenky Zlámalové. Takže všechna tato hvězdná ekonomická jména, podotýkám s výjimkou pana doktora Pikory, nerozumím tomu, proč tady není, ale asi byl tehdy ještě mladý a zakřiknutý a tak se do tohoto sborníku nedostal, anebo se nevěnoval tady evropským tématům, protože to je o schodku rozpočtu a o fiskální unii, která chtěla ty země trestat za to, když tady tahle rozpočtová pravidla budou porušovat. Takže toto je unikátní sborník, který myslím, že už opravdu se koupit nikde nedá. Takže to je poslední věc tady do balíčku, kterou dostane dnešní nejštědřejší donátor. Tak podíváme se tady na nějaké dotazy, než se vrhneme na
Jo. Já teda musím ještě tady pochválit Lukáše v režii, že Lukáš po tom zhruba roce, co tady vysíláme, mě dnes prozradil trik, jak se ovládá tady ta myš. Co já jsem se tady s tím natrápil? A přitom je to taková blbost. Takže si to tady užívám. Tak fakt to funguje, ne, Lukáši? Dobrý. Alexandra Krátká. Hezký večer, pane Macinko. Zdravím vás i všechny přátelé a těším se na vaše břitké komentáře. Dnes to bude jízda. No, já dneska jsem tady tak trochu napůl za pana doktora Pikoru, a takže bych nechtěl porušovat, nebo nechtěl bych mu kazit jeho důstojnost, protože řada z vás čekala dneska spíš na tato témata. Tak to nechci úplně zvrhávat do nějakého bohapustého šaškování. Trošku jenom. Kamil Havlíček posílá kilo, podpora, vydržte. Tak děkujeme. Lucie Chmelařová posílá 5 kilo. Krásný večer všem sledujícím a hlavně vám, pane Macinko, jen tak dál. Prosím. Tak děkuji. Děkuji, paní Lucie. Zboží vůle frajer. Démon progresivních zrůd na X, který je z Ficova vítězství v tripu, zdraví pana Macinku. Myslíte, že u Šídů a Pekarů bylo krásný povolební ráno? No, když trošku dneska zbyde čas, jakožto, že vy víte, že toho času tady moc nebejvá, že? Tak k tomu Slovensku bychom se asi měli dostat. Aspoň na pár vět, protože si to zaslouží. Já vím, že to tady včera trošku rozebírala paní Karol svým specifickým způsobem. Určitě doporučuji všem, kdo jste to neviděli, tak se na to podívat. A tak zkusíme si k tomu něco taky ještě říct. Ale nejprve musíme vyčerpat ekonomická témata, aby nebyli zklamáni ti, kteří čekali tady doktora Pikoru. 71 Mareček. Ať žijí a vzkvétají lepiči k silnicím. K silnici motoristé sobě jedině. Tak, motoristé sobě díky a motoristé pojedou. Martin 666. Zdravím vrchního dezoláta. Petře, jaký je váš názor na situaci na Slovensku? Myslíte, že to sestavení vlády dopadne dobře? Jinak díky za to, že vás tu máme. Tak já děkuju taky. Ke Slovensku se dostaneme. Pojďme teda na to. Když jsem říkal, že 24. listopadu se vypravíme do Dolního Benešova, který je kousek od Opavy, tak Opava je Stanjurovo, že jo? To je Stanjurov region, on tam byl někde asi primátorem, nebo co tam je. Takže Opava nám dala pana Stanjuru. Proto se dnes podíváme na rozpočet. Ukažme si ilustrační obrázek. Vyšla čísla nedávno, že rozpočet je k dnešnímu dni, nebo za září, v deficitu 180 miliard. Podívejme se na to. Ano, rozpočet dostal infuzi z windfall tax, deficit v září byl 180 miliard. Vzpomeňte si na to, jak to bylo. Plánovaný schodek rozpočtu na letošní rok je nějakých 295 miliard. V květnu už řada škarohlídů a různých, no i my jsme se tomu trošku vysmívali, jo, tak prorokovali ti škarohlídi, že těch 295 se nepůjde dodržet, protože už v květnu dosáhl schodek rozpočtu asi 271 miliard, takže teď samozřejmě ministerstvo zapracovalo, a nebo aspoň to oni tvrdí, vycucli dividendy z ČEZu a přišly jim ty daně, takzvaná windfall tax, jak jste viděli na té grafice, takže se jim podařilo ten schodek snížit z 271 květnových na 180 miliard zářijových, takže bezvadný. Na konci roku nepochybně vy to uvidíme rozradostněného, nebo možná, nechci ještě úplně oslavovat předčasně, že? Abychom nedopadli jak slovenská kaviáreň. Takže možná bude na konci roku Stanjura slavit, že se mu podařilo dodržet těch 295 miliard, jo, takže já tady nevím, jestli, jo, jako, jestli to je ke slavení, prostě možná budou nám říkat z televize, že dokázali jsme, že to dokážeme zadlužit tu zemi o
300 miliard korun za rok. No, zároveň teďka v minulých dnech nebo v minulém týdnu byl představen státní rozpočet na příští rok. Na příští rok 2024, takže taky můžeme se podívat na grafiku. Ministerstvo financí navrhlo na příští rok rozpočet se schodkem 252 miliard. To znamená, že... A teď jako mě to zaujalo, tady tohle, tady toto číslo 252 miliard. Takže my se letos zadlužíme o 300, příští rok se zadlužíme o 252. Oni si to takto vytyčej, což jsou brutální čísla. A na konci roku možná budou slavit, že nás takto zadlužili dramaticky. No, vzpomeňte si ale na to, že v květnu proběhla tisková konference, kde představili velkolepý ozdravný balíček. Ozdravný balíček, který říkal, musíme něco udělat, zkonsolidujeme veřejné finance, tak to už to nejde dále. A řekli, že našli úspory 150 miliard korun za dva roky, za ten příští rok 2024, to mělo být 97 miliard. No a teď laik, nebo člověk, který se na to podívá jenom tak prvním pohledem, tak řekne, tak dobře, ale když máme 295 teď, jo, a 252, tak to není 97 ten rozdíl. Tak jak jste to mysleli, pane Stanjuro? No a tato otázka samozřejmě padla. Takže jak si, ale tak ministerstvo financí se jalo tento podvod chatrný vysvětlovat. A řekli, a krásně, jako viděl jsem to před časem, myslím, že na serveru Echo 24, ekonomka z Národní ekonomické rady vlády, paní Horská, řekla, aha, takže my jsme vlastně tu rovnici, to x minus 97 rovná se 252. My jsme vlastně teďka dostali informaci z vlády o tom, co to je to x. To znamená, že to není ten dnešní schodek, ale je to situace, která by nastala, kdybychom nic neudělali. Takže ona říká, je to vysvětleno, to x je rozpočet podle autopilota. Takže kdyby ta vláda jela dále, jo, podle jejich dnešních slov, aby oni si vykryli ten svůj chatrný podvod, tak vlastně se bavíme o autopilotovi. Jo? Čili se rozhodli, vláda se rozhodla toho autopilota vypnout, Stanjura pevně vzal knipl do svých rukou a to řídící se letadlo se rozhodl, že bude řídit sám. Takže pánbu s námi a zlé pryč. No, k tomu rozpočtu byl představen rozpočet. Mám tady tabulku, opravdu tabulka výdajů, za co budeme utrácet, nebo za co naše vláda bude utrácet. Ty naše daně a ty peníze, které my jí dáváme, anebo o které nás, naše děti, naše vnoučata a jejich děti zadlužuje. Takže zaujaly mě tady z tabulky výdajů, zaujaly mě dvě taková srovnání. Víte, že jednou z důležitých věcí nebo z veřejných statků, za které se mají utrácet veřejné peníze, je zdraví. To znamená, díval jsem se na kapitolu zdravotnictví, ono to odpovídá to taky asi tomu vztahu vlády ke svým občanům a k nějakému standardu života ve společnosti. Takže příští rok utratíme my za zdravotnictví podle návrhu rozpočtu asi 11 miliard. Dobrý. Zdraví je důležitá, nesporně důležitá kapitola rozpočtu. Je to opravdu veřejný statek vážný. K tomu samozřejmě se vážou pojišťovny, které jsou ale mimo ten rozpočet ve zvláštních fondech. Oproti tomu, když teda víme, že zdraví je možná to nejdůležitější, tak jsem se díval, že kolik utratí ministerstvo obrany. Hejhle, podívejte se na to. Na zdraví dáme 11 a na obranu, na vojáky, na obranu dáme 160. Takže asi tak přistupuje naše vláda. Toto jsou priority. Druhé takové zajímavé srovnání, které myslím si, že by stálo za to tady uvést, je,
Srovnání, kolik nás bude stát obsluha státního dluhu, protože my jsme samozřejmě velmi zadlužená ekonomika, stále více a více, takže na státní dluh, na úrocích z toho, co dlužíme, zaplatíme příští rok 95 miliard. Úctyhodné číslo, že? Je to tak 8x nebo 9x víc, než kolik dáme za to zdravotnictví. Oproti tomu kapitola ministerstva vnitra, zase vidíme hezké srovnání, že my na úrocích z dluhu zaplatíme víc, než kolik stojí ministerstvo vnitra, neboli ta vnitřní ochrana naší země, zajištění bezpečnosti na území naší republiky, to znamená všichni ti policisté a tak dále, hasiči, jo. No tak víc platíme na úrocích za dluh. To je neuvěřitelné. Takže nevím, no tak uvidíme, jak moc jsou pánové Fiala se Stanjurou lepší než ten autopilot, kterého oni teďka vypli. No jisté je, že to letadlo veřejných financí českých se dlouhodobě řítí k zemi, tak uvidíme, co s tím udělá pan kapitán Stanjura. No konec konců oni už ukázali, v čem jsou nejlepší. Podívejme se, ještě v dubnu se psali takové články. Historický rekord, Česká republika se zadlužuje nejrychleji v Evropské unii. Jo, a fialově vládě se nedaří tento trend vůbec zvrátit. No. Takže to je další věc. Jo. V tom jsou oni fakt nejlepší. Nejlepší jsou v tempu zadlužování. On jako zadlužoval naši zemi poměrně rychlým a zásadním tempem i Andrej Babiš. Ta vláda předchozí. Andrej Babiš, v době, kdy se tady toto psalo, tak Andrej Babiš byl ve srovnání poměrně luxusním. On zadlužil naši zemi jenom v uvozovkách za 4 roky své vlády, jenom o asi 800 miliard, jo, Sodoma Gomora. Zatímco Fialova vláda v ten moment zadlužila tuto zemi za rok a půl o 600 miliard. Takže to tempo zadlužování Fialové vlády je opravdu několikanásobné. Mimochodem ten Babiš, který taky zadlužoval naši zemi raketovým tempem, a teď je úplně jedno, že jsme měli covid a vyplácané nesmyslné kompenzace za nesmyslné lockdowny a nesmyslné zavírání ekonomiky a tak dále. Nicméně, dobře, může to být nějaká příčina. Přesto ten Babiš si našel takovou obezličku, že tvrdil, že on snižuje státní dluh. Já jsem ten dluh snížil, protože se nám tady jako ekonomové, makroekonomové poměřují výši dluhu k výši hrubého domácího produktu, čili všechno, co za ten rok ta společnost vyprodukuje. Babišovi tehdy se opravdu podařilo ten dluh, i když neustále rostl, tak vedle toho rostl rychleji ten hrubý domácí produkt, a proto ten poměr, on mohl říkat a chodil opravdu skutečně po televizích a říkal, já jsem snížil dluh. Tak je to samozřejmě blbost, protože Babiš ten dluh navýšil o 800 miliard, takže to je taky takovej chatrnej podvod. No nicméně Fiala ani tohle tvrdit nemůže, protože včerejší zpráva Českého statistického úřadu tvrdí, a teď vám cituji, vládní dluh v druhém čtvrtletí tohoto roku stoupl o 357 miliard na celkových 3,1 bilionu korun a míra zadlužení se zvýšila se 43,5 na 44,3%. Takže Babiš dluh snížil, aspoň účetně nebo opticky vůči HDP, Fiala ani to ne. Takže nevím jak vy, ale při pohledu na kapitána Stanjuru, tak nevím, jestli by nebylo lepší se zřítit s tím letadlem za několik let v rámci autopilota, než za několik hodin tady se zoufalcem kapitánem Stanjurou. Tak. Dobrá, nebudeme se tady navážet, zbytečně se tady nebudeme rozvašňovat, podíváme se na dotazy. A 71 Mareček, milionářská dávka Windfall Tax nějak neklapla. No asi klapla, protože oni se vytáhli asi, já nevím, to bylo přes 40 miliard na tady ty Windfall Tax,
a přes 50 miliard si vycucli z ČEZu. To znamená, oni tím vlastně zaplácli ten deficit a mohou dneska říkat, je to jenom 180 miliard. Jo. Když se někdo podíváte na tabulku, jak šlo zadlužování od 90. let, tak zjistíte, že prvních, já nevím, 8 nebo 9 let, v podstatě, nebo rozhodně aspoň do roku 97, jako byly ty rozpočty víceméně vyrovnané a byl problém, že dluh byl třeba 1, 2 nebo 5 miliard. Dnes je to 100 je málo, 200 je málo, 300, bylo i 400, i 500 miliard. Jo. Takže opravdu se to utrhlo, ty veřejné rozpočty jsou absolutně v rozvráceném stavu. Takže nějak neklapla, možná klapla, ale zase, víte, on to někdo zaplatí. Prostě jedna věc je, že máte výdaje obří a buď to jste schopni je poškrtat, což teda oni se teďka nějak snaží, jo, v řádu desítek miliard, i když zasloužilo by si to v řádu stovek miliard, ale pak je také možnost, že můžete ty lidi zdanit. A samozřejmě oni řeknou, na lidi my sahat nebudeme, i když teda taky sahají, zdaníme ty nadměrné zisky a zdaníme ty velké korporace, no ale ty to stejně naúčtují tím svým konečným spotřebitelům. To znamená, že když zdaníme banky, tak to my zaplatíme bankovních poplacích. Když zdaníme výrobce elektřiny, tak to zaplatí spotřebitel ve vyšší ceně elektřiny. To je prostě trh, který na to reaguje, že když mu hodíte klacek, tak ho musí přeskočit a na to musí vyvinout další energii a tu získá tím, že si to vezme od těch svých klientů. Tedy od běžných lidí. Jo? Takže to je v podstatě způsob nedobrý. Ale k windfall tax, já myslím, že tady mluvil určitě doktor Pikora, já se do toho nechci do toho zabrušovat, že? No bych pak z toho zase nemusel vybrušovat, jak se říká. Vladimír Hýr posílá 6 šekelů. Máte ty IVK knižky ke stažení? Nemáme. Ale jsou k dispozici, dají se koupit jako e-knihy. Většina z nich se dají koupit jako e-knihy. Takže v podstatě ke stažení ne, ale to se netýká tady této. To jsou knihy. Já vám občas, když bude něco zajímavého, tak vám zkusím sem občas na tyhle streamy nějakou takovou to lahůdku z minula přinést, protože my jich tam ještě několik máme. Těch sborníků, toto je 2012, to znamená, to už se existence Centra pro ekonomiku a politiku chýlila ke konci, protože od roku 2013 už vychází publikace pod značkou Institutu Václava Klause. A toto je publikace číslo 97. To znamená, 90, je okolo stovky těch sborníků vyšlo na nejrůznější témata. Ať to byly historické milníky, ať to byly různé výročí, 100 let narození toho či onoho. Jo. Takže spoustu zajímavých věcí. K Mnich, teď jsem objevil, že tam byl sborník starý, který vyšel k Mnichovu, když bylo teď výročí a tak dál. Čili já vám občas, a ty knížky tam někde jako ležejí, já vám občas sem nějakou přinesu, ale myslím si, že ten CEP už je tak v takové fázi likvidace, že už to se asi ani nedá nikde koupit. Ale vycházely tam fakt věci, důvody, proč odmítnout registrované partnerství, a tak to jsem tam dneska našel. Například. A to jsou ale vážné vědecké nebo seriózní a společenskovědní důvody, rozebírající podstatu toho problému a ne politický pokus o získávání hlasů. To těm expertům z Centra pro ekonomiku a politiku to nikdy nešlo. Tak. Jan Jonáš. Ale vždyť si půjčují miliardy na dluh. Ano, půjčují si miliardy, půjčují si to na dluh. A proto roste ta obsluha toho dluhu. Když se podíváme, já to teď tady nemám, ale myslím si, že letošní ty úroky jsou třeba o 20 miliard míň, nebo 15 až 20 miliard míň, než kolik budou stát příští rok. A to je ta podstata. To je ta podstata toho, proč nám všichni půjčujou. No, protože ty instituce, které mají k dispozici prostředky na to, aby si kupovali státní dluhopisy, tak si je kupují proto, že mají do nekonečna, dokud to my nezaplatíme, což my nikdy nezaplatíme, ale vyrovnáme to tím, že porosteme,
tak prostě oni nás mají zaháčkované na to, že jim do smrti budeme, do konce země a této země, nebo do nějakých bankrotů a tak dále, jim budeme prostě platit neustále 100, 120, 150 miliard každý rok na úrocích. Takže ono to není jako o tom, že já vám tady půjčím bilion a vy mě ho vrátíte. Já vám půjčím bilion a vy mě budete do smrti platit úroky. To je jak od lichváře. Na tomto principu to funguje. Si já laicky myslím, ale možná tady za týden pan doktor Pikora řekne, ten Matzinga tady tak plácal takový nesmysly, že pojďme si udělat rozborku zburku toho, co on tady říkal minulý týden. Tak, pojďme dál, další téma. Minule, když jsem tady byl, slíbil jsem vám, že občas se tady budeme věnovat složitému tématu, kterým je Green Deal. A protože ale nevěděl jsem, že dneska tady budu, tak ale zároveň jsem vás nechtěl o toto ochudit, protože mi řada z vás psala po mém minulém díle, že jsem je vyděsil, ale že bylo to v mnohem oči otevírající. Takže já jenom, abych vás informoval, teďka tento týden nebo na konci minulého týdne začal v testovacím režimu, abychom dosáhli všech těch klimatických cílů, tak jak jsme si je vytyčili v té slavné dohodě Green Deal, abychom se stali bezuhlíkovou ekonomikou do roku 2050, tak ono to sebou nese spoustu takových těch jakoby zelených opatření. No a jedno opatření, které je super nezelené, ale tváří se tak, začíná platit tento týden v testovacím režimu, čili ještě to nemá dopad, ještě to na naše životy a hlavně peněženky, protože o peníze jde vždycky, že jo? To zatím to dopad nemá, ale bude to mít dopad od 1. ledna 2026, kdy začne platit takzvané, kdy celá Evropská unie zavede takzvané uhlíkové clo. V praxi jde o to, že my sice si tady na sebe šijeme Green Deal, že my jsme se rozhodli, že dobrovolně spácháme sebevraždu, schudneme, zničíme si kompletně celý průmysl a řadu dalších odvětví, tak jak jsem tady o tom mluvil posledně, kdo jste neviděli tak a máte odvahu se na to podívat, tak si to najděte. Ale jde o to, že my těch emisí vypouštíme, jo, těch emisí, kterých oni se bojí a které jsou teda velmi sporné, tak my jich vypouštíme asi 7%. A proto moudrá Evropská komise přišla s tím, co uděláme. Když my tady si zatížíme výrobu elektřiny anebo hutnictví a já nevím co, si zatížíme a zemědělství, jo, průmysl si zatížíme emisními povolenkami a tedy daněmi, kdy my jako za to, že někdo něco zpracovává, něco vyrábí, vypouští to jedovaté CO2, které způsobuje to globální oteplení, aby za 100 let nebylo o 1 stupeň víc nebo něco takového, tak bude platit emisní povolenky. Ono se to pak rozúčtuje do cen všeho možného, co se u nás vyrábí. No jenomže soudruzi z Brusele samozřejmě logicky přišli k tomu a řekli, no tak dobrý, ale když my si zničíme ten průmysl a tu energii a ty elektrárny a tak, nebo si to u nás tak suverénně zdražíme, tak co když si to ty lidi budou kupovat mimo Evropu z míst, kde jako takovéhle nesmysly sebevražedné na sebe nikdo neušil, no a proto ty jejich výrobky jsou samozřejmě suverénně několikanásobně levnější než ty naše. A nemyslím výrobky, ale myslím třeba výrobu elektřiny nebo něco takového, jo. A tak moudrá Evropská komise vymyslela opatření, jak nás ochránit. A ochrání nás tím, že na všechno to, tady tyto komodity, které se vozí a které jsou vyráběny bez emisních povolenek a které jsou vyráběny neodpovědným způsobem, tak nám je zdraží. Vymysleli něco, čemu se říká mechanismus uhlíkového vyrovnání na hranicích. Našel jsem k tomu pěknou infografiku, podívejte se na to. Takzvaný Carbon Border Adjustment Mechanism, neboli uhlíkové vyrovnání na hranicích. Jo? A ten obrázek to vlastně zhrnuje. Vidíte napravo, že ocel, hliník, elektřina, různý hnojiva a cement, který se dováží, to je ta první fáze. Že tyto všechny věci, komodity, spoplatníme daní. A teď to tam na tom spodním obrázku vidíte. Když to nějaký
zlý Číňan, nebo já nevím kdo, vyrobí za 10 euro, zatímco my jsme po zavedení všech těch zločinných zelených opatření schopni a daní a dodatečných emisních povolenek schopni vyrobit za 75 euro, tak je přece spravedlivé, abychom to na vstupu tak zdanili, aby když my si to chceme koupit, aby to taky stálo 75. I když to oni jsou schopni vyrobit jenom za 10, jo? Takže tak to asi v kostce. Samozřejmě jsou to ekologicky motivované obchodní překážky. Začalo to platit koncem minulého týdne. Od 1. ledna bude toto clo ve výši 20 až 35%, ale nevíme, jak to bude vypadat za dalších let. Týká se to hutnictví, výroby hnojiv, stavebních hmot a tak dále, což jsou oblasti, ve kterých se ovšem ale plánuje na delší dobu než 2 roky. To znamená to, že nám někdo oznámí, že ode dneška už to musíte hlídat, hlásit, aby jsme my si to zmapovali, co se všechno dováží. Musíme to na sebe napráskat. Je to povinnost, od tohoto týdne to začalo platit, tak, aby dovozci železa, oceli, hliníku, cementu, hnojiv a energii a vyhlášených takovýchto žroutů, který spotřebovávají energii, aby když to ti Číňani nebo Indové nebo já nevím, kdo vyrábí z toho zločinného uhlí nebo já nevím co, tak aby aspoň my jsme si to koupili za draho. Takže to děkujeme. Děkujeme Evropské unii, že nás teďka 2 roky bude mučit tím, ať to všechno hlásíme, což samozřejmě zvýší byrokracii a povinnosti hlášení a tak dále, aby nám to od 1. ledna 2026 všem spoplatnili. Takže blahopřejeme k tomu. Já nevím, co se s tím dá dělat, ale aspoň to chci říkat. Jedině se tomu mohla vzepřít vláda, ale nevzepřela. Nenalezla odvahu, tak jako nenalezá odvahu naše vláda téměř nikdy k ničemu. Tak, dneska máme výborný čas. Protože jsem tady na záskok, tak to nebudeme už dále rozebírat, nebudeme to dále prodlužovat. A můžeme se podívat na Slovensko. Teda, na Slovensku proběhly volby, vyhrál Robert Fico a jeho sociální demokracia Smer. Kavárna, která na poslední fázi dostala vábničku v podobě takzvaného exit polu, kdy jim bylo sděleno, že vyhrává progresivné Slovensko, tak dneska pláče, protože progresivné Slovensko, zelená strana, proevropská strana, strana pokrokářů, která měla ty volby vyhrát, tak s velkým odstupem skončila až druhá. Můžeme si pustit jenom krátké video, pokud jste někdo neviděli. Byl jsem v pátek hostem na sesterské televizi XTV v pořadu Podtrženo sečteno, kde jsme s panem principálem Xaverem rovněž tady o tomto tématu hovořili. Je to jedno z témat, kromě různých stíhaček a já nevím ještě všeho dalšího. Určitě si to najdete, je to od pondělka na YouTube, tedy nejenom na xtv.cz. A tam jsme v závěru se bavili, tedy ještě před těmi volbami, a bavili jsme se o tom, co vlastně, o co vlastně na Slovensku v těch volbách jde. Pojďme si to připomenout. Po volbách hrozí mentální odklon od západu, varovala slovenská prezidentka Čaputová v české televizi. Je to asymetrický fenomén. Lidi na Slovensku, určitě třeba pětina dospělé populace, sleduje česká média. Daleko méně, než kolik my se díváme na slovenská média tady v České republice. To znamená, když se něco nesmí tam, tak se to přesune na internet do Čech. Takže vidíme celý týden masáž České televize, Českého rozhlasu, Deníku N, Seznam zpráv a tady téhle z té jedné uvědomělé liberální skupinky mediálních aktivistů a ty jedou totální propagandu pro progresivné Slovensko. Jo? Což je tam strana, která se uchází o moc a tady ta dáma byla její místopředsedkyňou, takže ona moc pomáhá progresivnému Slovensku, vstupuje ona sama hodně. Myslím si, že některé její kroky a výroky, které učinila a nebo řekla, tak kdyby udělal bývalý prezident třeba Gašparovič, jo, tak to, ten by visel na kandelábru za to, co si dovolil, zatímco toto jede brutální kampaň.
Vidíme, že jestli jste si všiml, tak Babiš včera natočil nějaký video, podpořil zase tu druhou stranu a už mu dávají, jo, už mu dávají, co se do toho vměšuješ, co do toho vstupuješ a tak dál. Možná ukažme, jestli máme nějaký ten, vidíte? Ano, Babiš vtrhnul do kampaně na Slovensku, když už byla zakázaná. No tak ve stejnou dobu vydal Vít Rakušan taky své video, kde přál Slovensku progresivní budoucnost, ale určitě ne smer do Ruska. Takže jako Rakušan může, Babiš nesmí. Ale jaká kampaň? Tak já když teď pojedu do Bratislavy, natočím video, tak co? Můžu dát, co chci? No ne, my teď vstupujeme. Když, jo! My teď jsme udělali to stejný. Čiže já můžu říct, že podporujeme Fica a už je to o tom. No podporujeme Fica. No, tak vidíte, protože tam na Slovensku nejde o nic jinýho, než o to, že je tam jedna skupina, a dokonce si ten progresivismus dali do názvu a ty chtějí plně adaptovat veškeré výdobytky té západní levice. A to je to, od ní se ona bojí odklonit, ta prezidentka Čaputová. Jo? To není odklon od západu, to je odklon od té levičácké části západu, která chce multikulturalismus, která zve migranty, která chce genderovou vyrovnanost, která prosazuje feminismus, která chce plnit klimatické cíle, jo, a zakazovat auta třeba, která chce diktát politické korektnosti. Tak to je ta skupina, ty Čaputový, Progresivné Slovensko a všech těch stran, kteří se těší na to, že s nima pak budou vládnout. No a pak je druhá strana. No a tam je Fico, který chce před tady všema těma věcma, které jsem vyjmenoval, ty slovenské občany ochránit. No tak uvidíme, jestli se mu to podaří. Ochránit společnost před tady těmi těmito vlivy a tady k těmito agresivními ideologiemi, které si chce adaptovat progresivní Slovensko na celou společnost. No jak to asi dopadne, to nevíme. Já jsem to sledoval ale sledoval jsem podstatnou část té noci, různé televize a myslím si, že ty volby prohrála Česká televize a český Twitter. Protože oni všichni, když byli v 10 hodin a ve 10:45 zveřejněny ty slepé a potom odtajněné výsledky toho exit polu, tak zavládla bujará radost, že Fico jde od válu a tak dále. No nicméně samozřejmě ráno to všechno bylo jinak, jak jsme všichni viděli. Já vím, že včera tady hezky rozbírala tady u tohoto stolu na tomto kanálu některé vyjádření paní Karol, takže na to se podívejte, já nemá smysl, abych to opakoval, ale mě zaujaly dva takové highlighty toho, jakým způsobem přistupovala Česká televize k těm slovenským volbám. Co si dovolili odvysílat, tam bylo vidět, že oni opravdu fandí suverénně, fandí jedné straně. Byli tam respondenti, kteří vyložili, tam nebyli respondenti, kteří by říkali, že ten Fico není špatný. Myslím si, že úplně suverénně nejbrutálnější byl bývalý ministr zahraničí slovenský Kňažko, Milan Kňažko, známý herec a politik, který teda z něho padaly opravdu věci při popisu, kdy on vysvětloval v tom vysílání, proč se nesmí stát, aby vyhrál Fico, co je to jako záč, a zase vyvinoval ty super neschopné a v podstatě úplně neznámé lidi z toho progresivního Slovenska. Zkusme se ještě podívat na kousíček z toho, co řekl pan Kňažko. Rozdíl mezi Ficom a Pellegrinim je len taký, že Pellegrini se dokáže lepšie pretvárovať. Ale je tam ten istý smutný orloj tých obskúrnych osobností, ktoré vytvorili obchodnú organizáciu Smer a ktoré ju pretvorili na zločineckú organizáciu, ktorá sa tvári, že je politickou stranou. A pokiaľ ide o vládnutie, viete, ono je lepšie, keď je neskúsený človek vo vláde ako človek, ktorý je už overený a skúsený a už by nikdy viac nemal byť vo vláde vzhľadom k tomu, čo spôsobil vo vláde a čo spôsobil tejto krajine. Takže ten neskúsený má možnosť sa to naučiť a Babrák môže napraviť svoje chyby a môže sa zlepšiť. Ale keď sa zlepší grázel, bude len väčší grázel. Takže ste slyšeli, jo? V vysílání České televize, abyste věděli, aby vám to náhodou neuniklo, kdo je grázel a kdo je babrák, který se může zlepšit.
A že Smer není politická strana, ale že to je zločinecká organizace. Takže já nevím, jestli jako zrovna, jestli náhodou ten moderátor, který dělal s ním rozhovor, jestli třeba neměl říct, jako, a máte pro to nějaké důkazy nebo něco, nebo jenom, ne, protože oni si to samozřejmě myslí taky. Nevím, jestli to náhodou neodporuje nějakému kodexu a tak dále. No nicméně Česká televize fandila celý večer, jo. Druhý takový jako největší highlight toho večera, který bohužel prováděl celým večerem, byl způsob, jakým, nebo byli ty jednotliví reportéři, kteří pro Českou televizi zajišťovali reportování z těch volebních štábů. Podíváme se na Progresivné Slovensko, to je to dobro, že? Byť je to teda jako babrák, který se může zlepšit. Tak tam nasadili jako super komentátory, ale aby dostali tomu, že žijeme v té době té inkluze, že? Takže i dementi můžou dostat slušnou šanci ve společnosti, aby mohli být na místech těch premiantů. Tak se podívejme na výstup člověka, kterého opravdu česká veřejnoprávní televize nasadila do štábu Ficovského Smeru. To je opravdu neuvěřitelné. Toto se nedá označit nijak jinak než jako veřejnoprávní inkluze. A je to skutečně profesionál velikosti českotelevizní, takže prosím, podívejme se na to. Pojďme se teď podívat zase do strany, která zatím nevede exit poly, ale zatím vede ty průběžně sečtené výsledky, do strany Směr za Janem Šilhanem. Ano, ještě jednou hezký večer z ústředí strany Směr, z ulice, která se jmenuje Soumračná, a možná je to symbolicky jistý soumrak šancí strany Směr z dnešní noci. Před malou chvíli jsme se přehoupli přes půlnoc, tedy přes okamžik, který ohraničuje den, kdy ještě strana Směr věřila ve volební úspěch. Věřila to, že po neúspěchu z minulých volbách v roce 2020, kdy poprvé po 20 letech ve volbách prohrála, že tento trend zvrátí, ale v tuto chvíli podle těch průběžných očekávání výsledků to vypadá, že nakonec tento negativní trend bude pokračovat i po těchto volbách. Byť ten pohled na dosavadní výsledky by zdánlivě pro Směr mohl vypadat příznivě, strana Směr aktuálně podle sečtených výsledků, alespoň doposud, máme sečtenou zhruba 15% hlasů ze všech okrsků, vede, ale je nutno ta čísla interpretovat v tom smyslu, že jde povětšinou o menší okrsky, okrsky, které byly velmi rychlo sečteny. Strana Směr je na tom, co se týká koaličního potenciálu, ne úplně pozitivně. Já umřu. Podle průběžných očekávání. Jo. Neuvěřitelné. No, takže tady ten pan moderátor, to nemá chybu, možná jste to někdo tady toto video viděli, koluje to, protože opravdu to je jako, toto je super ostuda veřejnoprávní České televize. Udělat prostě celou noc vysílání a dát do štábu jedné ze stran, která má šanci na to, že vyhraje a bude mít příštího premiéra, dát toho největšího babráka, kterého vůbec najdete, tak to je taková ostuda České televize, jakou si jako ani Česká televize jako neustřihne příliš často. Mně to fakt nedá. Podívejte se ještě na jednu ukázku, protože ten člověk je kouzelný. Připomínám to, že Robert Fico je někdejší trojnásobný premiér. V tu chvíli to vypadá, že pravděpodobně na svůj čtvrtý premiérský post, na své čtvrté funkční období prozatím nedostane. Uvidíme na kterou hodinu nakonec se strana pokusí divákům, nejenom České televize, ale také dalším divákům a čtenářům a posluchačům zprostředkovat svůj pohled na to, jak oni hodnotí ty výsledky, jak oni hodnotí to, že pravděpodobně v tuto chvíli budou tát za kratší konec v tom celkovém výsledku voleb. Blahopřejeme České televizi k tomu, jak obětavě ve svých řadách pěstuje onu slavnou inkluzi, protože tady pan Šilhán, myslím si, že to je hvězda veřejnoprávního vysílání. Takže opravdu
Slovenské volby prohrála Česká televize. Bez ohledu na to, jak to dopadne a kdo tam bude vládnout, tak přátelé, toto je fakt. Toto my teďka jako všechno, že lepíme to, ty koncesionářské poplatky a tak, že aby nám tam, aby jsme ukazovali světu, jaké máme kvalitní hlasatelky a hlasatele. Tak, nejčastěji skloňovaná propaganda protificovská a strašení proti Ficovi bylo: vyberte si, jestli chcete patřit na západ nebo na východ. Já jsem to už tam v té ukázce předchozí, z toho podtrženo sečteno jsem to tam rozklíčovával, protože je potřeba si vybrat. Nenálepkujme západ nebo východ. Jako jasně, že kdo nechce sňatky manželství pro všechny, tak chce, aby tady vládnul Putin. To je, myslím si, že diváci tohoto kanálu to dobře chápou, že to je stupidní nálepkování, že když už nemám argumenty, tak posílám do Ruska, my to všichni dobře známe. Vždycky to používají ti nejhloupější, akorát, že jich je stále větší množství. Takže já naopak myslím, že bychom si měli dobře umět uvědomit, že je západ a západ, o východ vůbec nejde. Nikdo nechce na východ, ale máme i na západě, máme západ prostě, který je sebedestrukční a máme západ, který je racionální. V těch stejných zemích, v každé zemi máme progresivné Slovensko a máme nějaké konzervativce. Ať je to Německo, Belgie, Francie, prostě všude. Takže a teďka, já nevím, jestli někdo z Velké Británie chce jako do Ruska. Ne, je to západ, který buď je zelený a bojuje klimatický boj s větrnými mlýny, anebo je to západ, který chce zůstat prosperující a průmyslový. Máme západ, který chce být multikulturní a který chce být migrační, anebo máme západ, který chce zůstat národními státy, jo? Západem národů. Máme západ multigendrový, nebo máme západ žen, mužů a dětí, jo? A tak dále, můžeme o tom mluvit hodiny. Máme západ povinných kvót a adorace rovnosti, feminismu a tak dále. A nebo máme západ nějaké přirozenosti a společnosti, tak jako ji známe po staletí, která se nemusí měnit a nemusí se převychovávat. Jo? Takže máme západ, kde je zdravý rozum, a máme západ, kde je politická korektnost a tak dále a tak dále. Můžeme si vybrat, na který západ chceme patřit. Já myslím, že to směřování západní je tak zdiskreditováno tady těmito zelenými pokusy, klimatickými pokusy, genderovými pokusy, multikulturními pokusy a tak dál, že hledejme na západě to, co je racionální, co je prosperující, co je efektivní a co nehledá náboženství, jak sebe sama zmrzačit a zotročit, abychom za 500 let náhodou tady neměli o stupeň větší teplotu. Jo? Takže já si myslím, že toto Slovensko prokázalo, že i na Slovensku existují dva tyto západy, protože já si myslím, že nic z toho není na východě. Jo? Nic z toho. Tam je to úplně něco jiného. Další takové strašení Ficem. Samozřejmě jako vždycky, protože když nemáte argumenty, tak nálepkujete Putinem a Ruskem a tak dále. Jo? Kremelská propaganda a moskevská prostě agenti. Jo? Šafr, ten si normálně už rovnou, ten rovnou někde prej napsal, já to radši nečtu, tak Šafr na tom svém blogu napsal, že volby na Slovensku jako nějak sfixlovali ruští agenti. Jo? Takže ano, máme i lidi, kteří vidí ruské agenty všude možně, kterým ruští agenti vlezli na mozek a tam umřeli, takže a to je Šafr a spol. No, tady k tomu se nedá říct nic jiného, než prostě podívejme se na to, jak to je. Slovensko je k tomu Rusku blíž, Slováci jsou blíž a oni možná někteří nevěří, že Ukrajinci v té válce vyhrajou.
Takže a řeší a mají strach o sebe, co se stane? Co se stane, když budeme se chovat tak, jak chce progresivné Slovensko a tak, jak jsou paní Černochové a já nevím, zapálené bojovnice s Leonidem Brežněvem? A co když to ta Ukrajina třeba se jim nepodaří vyhrát? Co když se Američani odvrátí a řeknou, dobrý, už nás to stálo moc a teď máme problém v Číně? To se klidně stát může a ty Slováci, protože jsou blíž, tak mají strach. No, já myslím, že to možná nemusí být nic jiného, než jenom půd sebe záchovy. Samozřejmě není důvod mávat ruskýma vlajkama, protože na rozdíl od toho, co si přeje paní Černochová, nebo co si přeje zamlčet paní Černochová, ale i ty politici na Slovensku, my jsme pořád v NATO. Ukrajina není v NATO, takže na Ukrajinu, a když chce někdo dělat agresi, tak může snadno, protože není v NATO. Na Slovensku, co by se stalo, kdyby tam někde přejel ruský tank? Musela by nastat odveta na to a nevím, jestli i nejšílenější ruský cár nebo vojevůdce si toto dovolí. Řekl bych, že spíš ne. Já teda aspoň věřím. Věřím v to, že máme nějakou alianci a ta síla té aliance se projevuje. Ostatně Fico taky nikdy nespochybňoval členství v NATO Slovenska. Takže ačkoliv teda si někteří přejou, aby Fico jako někde řekl, že v tom NATO nechce zůstat. A jenom, že on všude prostě chodil a vždycky říkal, ne, žádný takový. Jsme v NATO a v NATO zůstaneme, jo. My jsme taky v NATO zůstaneme. Já si vybavuju, jak Václav Klaus jezdil v závěru 90. let, byl 50krát v Americe, protože domlouval v kongresu, aby jsme mohli vstoupit do NATO. Taky jsme tam před 24 lety v roce 1999 vstoupili. Takže buďme rádi za to, že tehdejší vlády, ta Klausová, to dojednala, pak padla, že? A ta Zemanová byla zrovna u toho, když jsme do NATO vstoupili. Tehdy se svět západní zavázal, že když napadne někdo jednoho, tak všichni ostatní mu pomůžou. To platí u nás, to platí na Slovensku, to platí v Polsku a tak dál. Neplatí to na Ukrajině. No, volby nějak dopadly. Teď se očekává netrpělivě, kdo bude sestavovat vládu. Slovensko potřebuje nutně sestavit vládu, je v zoufalé ekonomické situaci. Je to jedna z nejzadluženějších zemí. Ta vláda bývalá, která tam byla, ačkoliv měla téměř, no, myslím si, že měla dokonce možnost ústavní většiny, tak akorát dovedla chaoticky Slovensko do velmi špatné situace. No a Slovensko je teďka v této situaci Slovensko dneska má před sebou několik variant. Jedna varianta je zkušený politik Fico, který byl už premiérem 2 období celá a dovládl. Je to nejdéle sloužící premiér vůbec v historii Slovenska, ale takto dlouho sloužící premiér v kuse nebyl ani v České republice žádný. A rýsujou se tam nějaké koalice, no uvidíme, jak se to vyvrbí. Klíčem je druhá sociální demokracie předsedy Pellegriniho, který dneska ví, že jeho hodnota velmi stoupá, protože bez strany Hlas, že nikdo žádnou koalici nesestaví. Možná se můžeme pro ilustraci podívat na rozložení křesel ve Slovenské národní radě. Tak jak to tam teď je? Vidíte, že Fico má 42, progresivci mají 32. Hlas Petra Pellegriniho, jmenuje se Petr Pellegriniho, Hlas Pellegriniho má 27. Matovič, se kterým se nikdo moc bavit nechce, má 12. Lidovci má 16, Lidovci mají 12. Sulíkovi ekonomičtí liberálové mají 11 a Slovenská národná strana má 10. Takže uvidíme, jak se to teďka bude vyvíjet. Šanci dostal sestavit vládu Robert Fico. Pellegrini teďka si uvědomuje toho, že má velkou hodnotu, tak sonduje, kdo by mu dal lepší podmínky. Uvidíme. Šance je tedy taková, že udělá vládu dohromady s Ficem a třeba s SNS nebo KDH.
Nebo je šance, že vznikne, nebo teoretická šance, že vznikne protificovská koalice suverénně nesourodých stran, které spolu nenaleznou řeč na vůbec ničem jiném, než na odstranění Fica, tedy něco podobného ještě asi tak v desetinásobném rozměru, než je u nás, kde údajná pravice byla ochotná se spojit s Pirátem, jen proto, aby odstavili toho zlého Babiše. Takže, ale ty si taky spolu nedokážou na něčem dohodnout. Jinak, jestli si někdo myslí, že slovenští lidovci se dokážou domluvit s progresivci, tak ty naši rigidní a docela konzervativní lidovci, nebo aspoň to o sobě tvrdící, jsou oproti těm slovenským liberálové, kteří mohou mávat duhovými vlajkami na Prague Pride ve spodním prádle, nebo jejich předseda klidně může tancovat někde v baru u tyče. Protože slovenští lidovci jsou v tomto směru opravdu velmi, velmi zpátečničtí, až řekl bych. To znamená, najít řeč, to je, ten rozdíl je ještě daleko větší. Byl by to problém. No, uvidíme. Uvidíme. Jde možná o to, co kdo komu nabídne. Je možné, že ta skupina lidí, kteří za každou cenu chtějí odstavit Fica u moci, to znamená progresivné Slovensko, nabídne Petru Pellegrinimu úplně všechno. Když jmenuje se Peter, víte to někdo? Napište mi někdo do chatu, že se jmenuje Pellegrini. Já už jsem taky trošku zmaten z toho, no nevadí. Skloňuje se tady šance nebo možnost, že by byla panu Pellegrinimu nabídnuta funkce předsedy vlády v té nesourodé koalici, což je pro něj výzva, takže uvidíme. Já si myslím, že ještě existuje jedna věc, kterou by možná komentátoři a lidé, kteří sledují dění na Slovensku, mohli počítat, a to je, že pokud by byla tato funkce panu Pellegrinimu nabídnuta, tak ta se dá přebít jen jednou lepší funkcí, nebo v jeho očích lepší funkcí, a to je prezident. Protože víme, že slovenská prezidentka končí, její mandát končí někdy na začátku příštího roku, tedy Slováci mají prezidentské volby o rok po těch českých, čili na začátku příštího roku, což není za dlouho, proběhnou na Slovensku prezidentské volby. A já si myslím, že ještě uvidíme návaznost na to sestavování vlády právě na prezidentské volby. Takže nedá se vyloučit, že pan Pellegrini, ano, Peter Pellegrini, děkuji, Peter Pellegrini by mohl být příštím slovenským prezidentem vládní koalice, která ho tam posune. Pak by mohlo dojít k tomu, že se spojí ty programově blízké konzervativní levicové strany, že přiznejme si, že na Slovensku to byl souboj levicové strany s levicové barikády s levicovou barikádou. Tam žádná pravice neexistuje. Jestli si někdo myslí, že když pan Sulík má liberálně ekonomický program, tak budiš, ale pokud mu nevadí zelená sebevražda, tak prostě to nechápe. Pokud je schopný jít do koalice s někým, kdo o sobě říká, že je zelená strana, tak to je v podstatě něco, jako když ODSka podporuje Piráty, kteří jsou radikální marxisti, radikální komunisti. Takže asi takto. No. Uvidíme, ve hře může být klidně třeba i jednobarevná vláda, protože lidovci slovenští sice po lidovecku, jak my to známe, říkají, no my musíme splnit to, co jsme voličům naslibovali před volbama, to znamená, že nikdy nepůjdeme s nacionalisty, kteří se do Slovenské národní rady nedostali, ale nikdy nepůjdeme ani s Ficem, to říká předseda. Na druhou stranu říká, ale definitivní slovo bude mít 14. října předsednictvo lidovců, takže tam se uvidí, jestli náhodou, jako obvykle, lidovci nepřehodnotí své postoje, protože on dnes vyhlásil, že lidovci odchází do opozice, čili že ta míra jejich neshody s těmi progresivci je taková, že nedokážou si představit, že by to podpořili, a zároveň odchází do opozice, protože nejsou schopni podpořit ani Smer, takže uvidíme, jak se rozhodnou, jestli vyklidí pole na 4 roky, se sami sebe ostrakizujou, nebo po lidovecku vymyslí nějaký způsob, jak buď z opozice podpořit menšinovou vládu, anebo jak se třeba na některé z těch dvou variant podílet. A nebo to bude celé ještě úplně jinak. Takže se nechme překvapit. No, situace na Slovensku je zajímavá.
pojďme se podívat na nějaké dotazy. Kdyby vás ještě něco zajímalo ke slovenským volbám, jsem tady ještě chvilku. Kolik máme hodin? Máme času dost. Tak. Lucie Chmelařová posílá ještě 5 kilo. Díky. Ještě jednou zdravím. Přesně jak říkáte. Zdravím jako zaměstnanec Liberty Ostrava. Chtějí průmysl úplně zlikvidovat. Pan Fiala nám sdělil, že jsme soukromá společnost, že je mu jedno, co s námi bude. No, protože by to musel řešit. A protože by musel do Brusele vysvětlovat, že tady tyto opatření, které po nás chcete, aby jsme schválili, zlikvidují náš průmysl. Ale protože pan Fiala je zbabělec a on si do Brusele jezdí pro pochvalu. On si nejezdí do Brusele proto, aby mu vynadali. Takže on radši strčí hlavu do Brusele a zadek vystrčí na Liberty Ostrava. A pak řekne sorry jako. Jo, to máte to stejný jako s těma normama Euro 7 minule. Tady o tom myslím, že mluvil Filip Turek. ODSK, když měla slavné předsednictví, tak na konci toho svého období byla chválena ekologickými aktivisty nebo ekoteroristickými aktivisty. Smluvčí klimatický akce, což je úplně ta suverénně nejzelenější organizovaný, ten suverénně nejzelenější organizovaný zločin podporovaný z Brusele, tak chválila vládu za to, že zejména v oblasti životního prostředí se jí podařilo dotáhnout na poslední chvíli všechny priority, včetně emisí z automobilu. Tedy norma Euro 7, proti které jsme si všimli, že minulý týden ODSK vítězoslavně zabojovala. No tak já mám teda informace o tom, že pan ministr Kupka až někdy v únoru zjistil, že norma Euro 7 se týká automobilů a spalovacích motorů. On to nevěděl. Pan ministr dopravy to nevěděl, ale může to být pomluva samozřejmě, že mu to všichni můžeme věřit, že to věděl. Nevěděl, jo. Pan Vondra, ten zase říkal, ale to je v pohodě, ty spalovací motory se nezakážou, anebo ne, tak přece jsme prosadili ty syntetická paliva. Najděte si je někdy asi půl roku zpátky, tady měl výborný stream Filip Turek, který mluvil o tom, že syntetická paliva budou pouze pro milionáře. A pozor, a oni nejsou, teď se zjišťuje, že ani nejsou schopni vyrobit. Jo. Šaškárna, prostě je to o tom, že my si zakazujeme něco, co nám funguje, s tím, že si dáváme termín, že od určitého data budeme používat jenom něco jiného, co ještě nikdo nevymyslel. Takže to je sebevražda. Sebevražedná mise a pan Fiala to urychluje. 71 Mareček. Pane bože, co to ten moderátor ČT u Smerce blábolí? To budou kdy, až to budou korespondenční volby. No, a co korespondenční volby? Rakušan, soudruh Rakušan, chce přece kromě korespondenční voleb prosadit taky to, že se bude volit jenom jeden den. Zase je to prostě mrzačení něčeho, co funguje. My volíme v pátek od 14:00 do 10:00, pak se zapečetí volební místnosti. V sobotu od rána do 14:00 do odpoledne se zase má možnost volit. Máme možnost volit. A ve 14:00 se to zavře a začnou se počítat výsledky. Když si to uděláme po slovenském způsobu, tak já teda lituju všechny ty novináře, kteří musí být v tom štábu, když se večer zavřou ty volební místnosti, a ty první čísla začnou docházet a ty výsledky jsou známy na druhý den ve 12, kdy oni tam mají ten noční maraton. Proč to dělat? Nesmysl. Proč to dělat? Zbytečné inženýrství. Tak to nám končí volby v sobotu ve 2 a máme výsledky prostě, když jsou to jednodušší volby ve 4:00 odpoledne, senátní jsou spočítány rychle, anebo večer ten den máme už víceméně jasné výsledky i parlamentních voleb. Proč to chce někdo kazit? Proč to chce někdo rušit? Proč to chce někdo zavádět? Ještě korespondenční, aby to bylo ještě složitější. No. Problém, taky jsem měl tady o tom stream, možná jste to někdo viděli, o korespondenčním hlasování, o korespondenční volbě, tak si zkuste si se na to podívat, jestli vás toto téma zajímá. Marie Málková. Dobrý večer, Petře. Fico dostal na sestavení vlády pouhých 14 dní. Je ten krátký čas záměr, pokus, aby mohl být pověřený jejich kůň? Nemyslím si to. Jestli jsem pozorně poslouchal první povolební vyjádření Roberta Fica, tak ten řekl, že je připraven se do toho sestavování vlády pustit a že na to chce 14 dní. Já si myslím, že to řekl první on. To znamená, jestli na to dostal 14 dnů, tak je to koresponduje s tím, co sám Robert Fico řekl.
Jiří Price. Ha. Posílá stovku a pak posílá stovku ještě jednou. Ups, neodeslal jsem zprávu, tak znovu a lépe. Já jsem střed, ani západ, ani východ. Jasně, tak je to geograficky. No tak co je západ? Je západ Vídeň? Nebo je východ Praha? Když Vídeň je víc na východě. Je to samozřejmě nálepkování, jo? Patříme na... Buď to budete si myslet to, co my chceme, abyste si mysleli a říkali, nebo nás táhnete do Ruska, jo? Buď to půjdete s náma do Brusele, a nebo přijde zlý Putin a sežere vám děti a odtáhne je do Sovětského svazu. Jirka Maso, jak jste slavili v institutu vzestup zla? Tak, když vyhrál Rakušan a Piráti a sestavili vládu, tak tento vzestup zla jsme, ale to už je ono, už to je 2 roky, jo, a vidíte, že to zlo, Jirko, vzestupuje pořád víc a víc, no, vidíte to zadlužování, no, Sodoma Gomora, takže tam není nic slavení, no. Aha, Fica, vy tady myslíte vzestup zla Fica. Tak jo, no, tak vyžijete ten jednoduchý svět, že 4 nohy dobré a 2 nohy špatné, že? My to víme o vás, Jirko. Ale máme vás tady rádi. Zkuste ještě něco napsat hezkýho. Jan Panuška. Dobrý večer. Pokud by XTV udělala sestřih ze sekretariátu Směru a prokládala to tiskovkami Pávka, byl by to podle mého názoru dobrý silvestrovský speciál. No, tak ale... Ale jo, není to špatný nápad. Zkusíme to tady týmu ve vedlejší místnosti navrhnout, protože tady to blábolení toho babráka, víte co, vidíte, jak by to vypadalo, vzpomněte si na to, jak ten kněžko říkal, ten babrák, kdyby byl u vlády, tak si představte, že bude u vlády tady ten pan redaktor, to byl babrák. Dominik, 333. Dobrý den, Petře. Také v ústředí motoristů doufáte, že se ODS rozhodne jít do voleb Evropského parlamentu spolu s TOP 09 a Lidovci? Nevím, no tak já nevidím moc velký rozdíl mezi tady těmi třemi stranami. To, co dlouhodobě říká třeba pan Niedermayer z TOP 09, no tak jsou lidé z ODS, kteří si to myslí taky. Jo, to, že teďka zrovna pan Vondra tvrdí, jako, že se chce od toho distancovat, tak teď víte, že ODS jsou lháři. Oni vždycky prostě si spočítají, co chtějí lidé slyšet a po volbách udělají pravý opak. Takže já nevím. Mně je to jedno. Já prostě, naše kampaň bude svébytná a nechceme se dívat napravo, nalevo, brát ohledy a tak dál. My víme, že stejně oni to potom jako vždycky od nás okopírujou. Takže uvidíme, no. Ale jako tak co, no. Tak Lidovci, ty už vidíte, když sledujete Zdechovskýho, a on by byl tak nešťastný, kdyby se tam nedostal. A to by se tam asi nedostal, kdyby byli dohromady, že jo. Jo, teď ten Vondra s tím lídrem je jako dobrý, no. Já si myslím, že oni budou mít problém tak i tak, spolu i bez, i sami za sebe. Ale mně je to jedno. Lucie Chmelařová ještě posílá 5 kilo. A ještě otázečka, pane Macinko. Co říkáte na toto, prosím? Pavel, EU by se měla rozšířit o Ukrajinu a západní Balkán. No, co chcete na to říct? No tak jasně, proč ne? Já bych taky vzal do Evropské unie Turecko a všichni, že tím se té babylonské říše urychlí ten pád, jo. Akorát, že pan prezident si jaksi neuvědomuje, že on si to možná nepamatuje, jo, nebo on to možná neví. Ale vzpomeňte si na to, jak dlouho trvalo České republice, než nás vzali do Evropské unie. A my se snad nebudeme srovnávat s nějakou totálně nejskorumpovanější zemí na planetě, a to je Ukrajina, ne? Když chcete vstupovat do Evropské unie, tak musíte sladit právní řád a tak dále. Musíte mít spoustu regulací a kompatibilních s těmi západními zeměmi. Musí tam být jistá míra demokracie, nebo vysoká míra demokracie, trhu a tak dále. Jo? My jsme v tomto ohledu byli nejblíž jako tomu
tomu vyspělejšímu tehdy ještě kapitalistickému západu. A proto nám to trvalo, jestli dobře počítám, asi jenom 8 let, než jsme všechny ty kapitoly přístupové splnili. No jestli teďka mě někdo chce tvrdit, jo, že bychom mohli Ukrajinu zítra vzít, jo, no, taky veme, ale to potom popírá všechno. Podívejte se, jak dlouho to trvá někde v těm bývalým jugoslávským zemím, Srbsko, jo. Albánie, já si pamatuju, že když jsme měli to první předsednictví v roce 2009, tak tehdy albánský premiér podával přihlášku do Evropské unie. 2009, dneska je rok 2023, je Albánie v Evropské unii? Není. Plní ty přístupové kapitoly jednu po druhé, upravuje si systém v té zemi tak, aby odpovídal, těm evropským západním standardům. Jo. Trvá to dlouho. A jestli někdo chce říct, že suverénně nejskorumpovanější země na planetě, Ukrajina, možná vedle Zimbabwe, která neudělala nikdy tu transformaci politickou po rozpadu Sovětského svazu, kde v podstatě zůstala rozparcelovaná země gubernátorů a oligarchů, stejně jako v Rusku, tak jestli někdo mě chce tvrdit, že toto si my teď vezmeme do Evropské unie a řekne mi, a je v pohodě, protože oni jsou teď na ně ty Rusáci zlí, tak je rychle vezmeme. Tak popírá to a je to urážka pro všechny země, které museli plnit, anebo třeba jako Řecko, že někdy občas něco sfixlovat, ale museli splnit nějaká pravidla pro to, aby mohli vstoupit. No. Takže asi toto na to říkám. Ale obecně, já myslím, že do Evropské unie bych vzal všechny. Ať je tam co nejvíc zemí. Protože to je jediná cesta, jak to rozložit. Ondřej Dobijáš. Dobrý den, 6.10. dorazím za vámi do Citadely v Litvínově. Nikde nemůžu najít, kde se dají koupit lístky, můžete mi prosím poradit. Já myslím si, že my jsme se domluvili, že bude vstupné dobrovolné při vstupu. Že nebudeme nějak ty lístky prodávat, takže přijďte tak, aby na vás zbylo místo. Já přiznám se, teď ani nevím, jaká je kapacita, ale předpokládám, že dostatečná na to, abyste se tam všichni vešli a vstupné bylo stanoveno jako dobrovolné. To, co budete chtít nám dát, tak to nám dáte. Když nám nebudete chtít dát nic, tak to taky přežijem. A v podstatě ten model, nám se líbí tady ten model, že když nám posíláte sponzorované dotazy, tak my se s vámi bavíme, tak ten model praktikujeme i na místě. Takže bude tímto stejným způsobem možnost se zeptat, akorát to budete muset napsat na papírek, procvičit si, jestli ještě umíte psát mimo klávesnici. Hodit dotaz se 100 korunou do nebo něčím do mísy a tam nám bude ty dotazy předčítat nějaká předčítatelka. Marian Mihalo. Skvělý rozbor Slovenska, pan Macinka, máte prehlad. Děkuji. Něco jsem se na Slovensko najezdil a nikdy nezapomenu, jak mi jeden bývalý slovenský prezident, tehdy teda to byl prezident Gašparovič, mě říkal, ako se to stane, že člověk so škotským jménem pracuje v kancelárii českého prezidenta. Jakože pan McInka. Takže prehlad jsem získal mnohými cestami na Slovensko. Onion Picnic. Ahoj, dnes nestíhám, však mám zpoždění, byl jsem na tenise. Jo. Zdravím Slávka, doufám, že vyhrál tenis. Já jsem byl taky na tenise, ještě teď mě všechno bolí. V sobotu jsem se zúčastnil pravidelného tenisového turnaje Deníku Právo, na který chodím vždycky, jeden je na jaře, druhý je na podzim a tentokrát jsme hráli v takovém zápalu, že se mě dokonce podařilo si přinést takový miniaturní pohár za třetí místo, za který musím poděkovat svému spoluhráči, který vychytal všechny moje chyby. Obvykle tam chodím s pocitem, že někdo musí prohrát, takže tam jdu s tím, že jako když prohraju, tak aspoň budou mít za mě radost. Fajn večer, pane Macinko, můj postřeh. Dnešní generace 20-letých lidí volí Ivana s Olgou, protože neměli vojnu a nemají živý sex a tak jsou psychicky neodolní. Grotitel divokých kos. 6969. No. Vy si myslíte, že Ivan s Olgou nikdy neměli sex?
Myslím, že možná myslím taky. Jo. Ne, tak to jsou ty... To jsou ty nebinárka, no. Ale když byl... Když byl předseda z Progresivního Slovenska na rozhovoru v České televizi, tak se ho, nebo já nevím, že to bylo, možná někde jinde, ale viděl jsem, že se ho ptali, kdo je jeho vzorem, nebo ke komu vzhlíží tady u nás. A on řekl, že jeho vzorem je Olga Richterová. A že jeho nejbližší ideologická strana jsou Piráti. Takže jenom abyste věděli vy všichni, co nejste schopni třeba pochopit, nebo je vám to zatěžko pochopit, proč lidi jako my podporujeme někoho, jako je sociálně demokratický Fico. Protože ta druhá strana se prostě otevřeně hlásí k Pirátům. Jo? Prostě pro mě každý sociální demokrat je přijatelnější než jakýkoliv Pirát. Piráti jsou radikální levičáci, radikální marxisti. To je daleko horší. To je, Piráti je protisystémová strana. Protisystémová strana. To, že se teď stali součástí toho systému, to je tragédie pro ten systém. Ale sociální demokracie není protisystémová strana. Sociální demokracie má program, který já bych nikdy třeba nepodepsal, ale není to protisystémová strana. Zatímco Piráti tvrdí, že je 72 pohlaví. Tak, Jirka Maso, co znamenal Václav Klaus dnes u skútru? Začal jezdit? Ne, to je starší fotografie. Byli jsme někde, někdo tam přijel tady s tím skútrem a tak jako slovo dalo slovo, jestli by se u toho nevyfotil, Jirko. Takže věděli jsme, že to ve vašich kruzích rozbouří emoce a že skalárky na Twitteru začnou zase zareagují na tuto fotografii, jako když jim zapnete světlo. Takže tak. No, přátelé. Ode mě to asi bude všechno. Ještě je tady, ano, poslední věc, na kterou jsem posledně zapomněl. Píše Xaver, náš principál. Přátelé, prosím, dejte našemu kanálu odebírat, je to důležité. A blížíme se k hranici 100 000, jo? A řekněte i příbuzným. Takže já nevím, jestli si to někdo pamatujete. Možná v režii najdou fotografii, jak vypadá stříbrné tlačítko, které YouTube pošle každému kanálu, který dosáhne hranice 100 000 odběratelů. Takže o to se tady teďka jedná, opravdu se to blíží, chybí už nevím kolik, ale jsme na nějakých 97 nebo 98%, takže prosím, nezapomeňte na to, vím, že to sledujete, ale nezapomeňte dát taky odběr toho, nebo subscribe tady tohoto kanálu. Jednak tím pomůžete tomu, abychom se posunuli tady k té vysněné hranici 100 000, kterou ne každý má, ale zároveň taky se potom nepřipravíte o žádné z videí, které na tomto kanálu se publikují a publikovat budou, protože vaše podpora je výborná, vaše morálka je výborná a jste stateční, jste tady naši milí fanoušci a vy vlastně dáváte tady tomu kanálu život. Takže nemusíte potom přijít o žádnou nebo nic z produkce tohoto kanálu. Když už budete u toho a budete klikat na odebírat tento kanál, najděte si ještě kanál XTV, ten také stojí za to, abyste ho sledovali. Tak, Ondra N. tady posílá ještě. Zaslechl jsem, že předčítatelku bude v Litvínova dělat slečna Řeháková. Není to dezinformace? Je to dezinformace, protože ona skončila na tom hrádě, nebo skončí až k 31. 31. říjnu. Chudera. Byla vyhozená, no. Co na to říct? Dneska se mě na to ptali v jednom rádiu. Odpoledne. Musím říct, že je to něco, co postihlo nejenom současného našeho generálprezidenta, ale postihlo to i minulého prezidenta, který také měl na začátku, vzal si také sebou emotivní mluvčí, která mu pomáhala v kampani a vázala mu kravatu, tykali si, starala se o něj.
Hanka Burianová, která se ovšem potom ukázala stejně jako tady paní nebo slečna Řeháková jako velmi naivní a poměrně nekompetentní, takže postihlo to jak generála Pavla, tak Miloše Zemana. Vzpomeňte si, že Jiří Ovčáček nebyl jeho tiskovým mluvčím od začátku, že tam byla půlroční epizodka paní Burianové. Ale musím říci, že stejná záležitost postihla i prezidenta Klause. Ten také po nástupu angažoval hnedka v roce 2003 člověka, který se ukázal být mimořádně nekompetentním, takže taky za půl roku dostal vyhazov, byl to nějaký pan Klvaňa, že? Od té doby vždycky, když Česká televize a zejména její propagandistický kanál 168 hodin potřebuje někoho, kdo dští síru na Václava Klause, tak vždycky zavolají Klvaňovi, protože ten byl vyhozen. Takže vidíte, Václav Klaus měl svého Klvaňu, Miloš Zeman měl svoji Hanku Burianovou a generál prezident Pavel má svoji Řehákovou. Jsem zvědav, kdo přijde po ní. To bude zajímavé. Já myslím, že by si zasloužil i soudruh generál prezident by si taky zasloužil někoho, kdo bude lepší než on. Tak. Jan Panuška, dobrý večer. Chtěl bych se zeptat, kdo bude vybírat hudbu v autě při vaší cestě do a z Litvínova. No. Já si myslím, že ten, kdo bude řídit, tak ten si vybere. Takže uvidíme. Můžete tam přijít a zeptat se, jak to bylo. Já zpátky určitě řídit nebudu. To říkám rovnou tady veřejně pro policii, že opět se o odvoz postará místopředsedkyně naší politické strany. Motoristka, že? No, přátelé, to je tady ode mne zřejmě pro dnešek vše. Příští týden tady bude opravdový makroekonom, který teda napraví veškeré přešlapy, nepřesnosti a dezinformace, které jsem vám dnes tady nadnesl, aby to bylo dobré. Těšíme se na vás v pátek v Litvínovské citadele od 18 hodin. No a příští týden doktor Pikora. Ode mě to je dneska vše. Mějte se pěkně, děkuji všem za vaše příspěvky a poprosím Lukáše o závěrečnou znělku. Lukáš zřejmě nemá závěrečnou znělku, tak nevadí. Jo, tak dobře, ještě než teda to pustí, tak bychom měli asi ještě, vidíte, ještě, že ten Lukáš zrovna tam něco vyhlásit nejštědřejšího donátora. Kdo tady, když tady vidím všechny ty knížky, takže je to paní Lucie Chmelařová, tak prosím, paní Lucie, nezapomeňte napsat na stream@xtv.cz, je to tato adresa, která se vám tady zobrazuje, kam to chcete poslat a paní Andrea tady z produkce se o to postará, budete to mít rychlejc, než kdyby vám to posílal kdokoliv jiný. A teď zkusíme, jestli už máme připravenou znělku a nashledanou.